Hello, I've come today to ORLEN Unipetrol to meet with Šárka. Now Šárka is the coordinator of Operation Clean Sweep, which has a goal of zero plastic pellet loss. Ahoj Michael, Ahoj, ráda Šárko. tě vidím, já tě u nás vítám. Jak asi víš, naším cílem je nulová ztráta pelet do životního prostředí. A jestli dovolíš, ráda bych tě tady provedla, abych ti ukázala, kde to všechno začíná, kde to končí a co pro to všechno děláme. Jdeme na to. Jdeme na to. Let's go and take a look. Tak Šárko, kde se nacházíme? Tak Michael, my se právě nacházíme v pytlovací hale. Je tady teda trošku hluk, budeme muset mluvit víc nahlas. Dobře. A tady vlastně dochází ke konečnému pytlování produktu polypropylen a já tě pozvu tam k té pytlovací jednotce. Podívám se, děkuju. So this is where they bag the Mosten, the polypropylene pellets. Here it is over here. So what they need to do is into these bags goes about 25 kilograms of these pellets. Now, the bags are sealed in this enclosed environment, so if there's any spillage, it collects down here, easy to collect. Occasionally, once or twice a week, a bag will not hot seal correctly, you'll get more spillage. In that case, we have this, a huge vacuum cleaner that you can vacuum all up. Don't forget, zero pellet waste. And here we have the bags, 25 kilos in each of Mosten polypropylene, nice and clean. Ale Šárka, tady je velká hala, takže co ještě tady se děje? Nad náma se vlastně nachází zásobníkový sila, který následně sypou polypropylen do IBC kontejnerů, po případě cisteren, což je pod námi. Jdeme se podívat. Jdeme. Tak, tady vidím, Šárko, jak jede z hora, ze síla, tady dolů. Ano, a tady se to vlastně ovládá, tady máme hlavní ovládací zařízení a dole je to, A to je probíhá to směrem primární k nakládka. autu. From the side, and that's where they keep the plastic pellets. It goes through the floor where we were earlier, straight into the car here in 3 positions. So the pellets never get to see outside. Afterwards, if there is any accidental spillage, they can easily clean it up. A aby se nám pelety nedostaly mimo areál naší společnosti, máme tady speciální čistící stanici, která nám zajišťuje čistotu vozu, který opouští náš areál. Yep, this is the biggest vacuum cleaner I've ever seen. It makes sure that no car leaves here with any pellets on its roof. You can see the man up there, the driver. He's vacuum cleaning the roof. All those extra pellets are going into that big bag over there. So there's zero pellets, zero waste. Everything goes back into the cycle. A samozřejmě máme kanály osazené speciálním sítem pro případ, že by se nám granule dostaly mimo zařízení. A Michael, jestli dovolíš, ráda bych ti ukázala, jak ty kanály u nás fungují. Máme speciální nerezové koše, které zachytávají granule, aby se nedostávaly ven do životního prostředí a do spodních vod. Ahoj. Dobrý Ahoj. den. And here you can see it. If any of the pellets of Mosten manage to get past all the vacuum systems and everything else out to the outside, then the last thing we want is for those pellets to get into our water systems and further into our environment. So in the drains, there's a special type of netting here which can catch all the pellets. So there's zero pellet waste. Ano, Michael, tady jsme v našem hlavním skladu, kde vlastně ty naše granulky čekají na konečného zákazníka. Aha, takže každý palet musí nosit téměř tunu. Ale co to je za auto? Tohle je náš speciální zametací vůz, který v případě protržení pytle zajistí naprostou čistotu. So this car that you've just seen is a special one in that it can clean up any of the pellets of Mosten that fall onto the floor if a bag is accidentally opened or ripped open. What's important for this is the huge investment from Unipetrol into this flooring. Normally we'd expect to see here asphalt, which is a very porous material where the pellets can take hold. This is a wonderful
Hard, concrete, but smooth floor, ideal for clearing up any of the pellets that fall out.